Skřivánek zaspíval na základní škole Mírová. I v letošním roce se na základní škole Mírová pořádala již tradiční soutěž v sólovém zpěvu Skřivánek. Soutěž má zejména na prvním stupni dlouholetou tradici a vždy se do ní zapojí několik desítek milovníků zpěvu. Kytku masožravou, a kdo tomu nevěří, ať si vrtí hlavou. Sní tři páty k obědu, je to kytka svalí, a že vzdyká jako pes, říkáme jí Alí. Na jaře čápě jde v kočáře, hej hopi, hej hopi, hej hopi hop. Čap veze sluníčko, co čísne kolečko, hej hopi, hej hopi, hej hopi ho. Organizaci soutěže si pod taktovku již tradičně bere paní učitelka Horčiková a s hodnocením výkonů malých zpěváků jí pomáhá porota složená z vedení školy, učitelů a rodičů. V letošním roce se do soutěže přihlásili více jak 20 odvážných zpěváků a soutěžilo se v 7 kategoriích. Letos také poprvé přijali pozvání zpěváčci ze základní školy Tomáše Ješka z Kuřivod. Kalu, majku, tancu, karbouka, červená, že se tohle